Tak přátelé, já vás zdravím u dalšího videa. A někteří z vás možná zaregistrovali, že před časem jsem se rozloučil se svojí kapelou Gingerhead. A rozloučil jsem se takovou formou, že jsme vypustili single a videoklip k písničce Little Kings. No a jelikož jsem vlastně celý proces nahrávání kytar, respektive mých kytarových partů, jsem celý tenhle proces zaznamenával na video, tak jsem si řekl, že by byla škoda se o to s váma nepodělit. Takže, pokud vás zajímá, jak takový nahrávání mých kytarových partů probíhalo, tak tohle video je přesně pro vás. Takže pojďme se na to podívat. Konečně nastal ten den, kdy budu natáčet kytary do tohle nového singlu. Včera jsem si nachystal sešnu celou, ještě vlastně ze studia Svárov, takže jsem to rozbalil v Logiku, pěkně to všechno tam i po těch 4 letech nebo kolik, to tam celý bylo už pěkně vybraný, připravený, takže žádný editování. Takže jenom jsem si udělal nějaký rough mix, abych to mohl pěkně poslouchat a připravil jsem si tam stopy na ty moje kytarové party. Vypadá to, že to budou asi 4 nebo 5 takových jakoby partů s různýma zvukama, jelikož tam jsou nějaký čistý, nějaký jako zkreslený, potom je tam takový jeden hodně jakoby efektovaný, kdy hraju na flageolety, tak to bude jako hodně zkreslený, aby to drželo a tak. Takže předběžně to mám tak jakoby vymyšlený, připravený. Takže jsem si teďka tady nastavil snad všechno, co budu potřebovat, tak to jen tak jako proběhnem rychle, jo. Tak tady jsem se nachystal několik kytar, které jsou momentálně schopný provozu, něco jsem povyměňoval struny. Mám tady Parkera, kterýho mám s tremolem, který tam právě budu potřebovat. No a pak uvidím, no, mám tady svoji Polysmith Miru, to jsou ty humbuckery, tak možná na ten rockovější part uvidíme. Svoje tele, pak je tady ještě tady ten druhý Parker, uvidíme, na co se bude hodit, možná na nějaký čistý zvuky, anebo pak tady svůj Ibanez Les Paul, jo. Tak máme tady prostě kruce, holky. Co se týče aparátu, tak moje klasika, tady na Randall RM20, ale mám tam zapojený takhle ten rakovej RM4 na preampy od Tondy Salvy. Uvidím, co použiju. Jsem trošku vybrakovaný, Tonda si půjčil všechny moje preampy, takže, ale mám tady tu Plexinu, to Rody, což je tak univerzální preamp, že se s ním dá dělat od čistých až po pěkný zkreslený, prostě takový marshallský typ. A možná na čistý použiju tady Voxyface, což je takový jako fendrovsko-voxovský preamp šikovnej. Tak prostě uvidím. Mám tady na výběr, takže s tímto rozhodně natočím. Takže tady mám takový nejrafinovanější part z celé písničky. Je tam hrozně moc lichých dob a musí to tak jako plynout úplně přirozeně. Jo? A tak vám to zahraju. Zahraju vám to. Tak. Jak to je? Takhle jsou akordy. Nakonec teda to hraju na tele, hraju to tady na toho Voxyface, takovej prostě fendrovský víc zvuk. A nakonec jsem tady vybral pedály, mám tady chorus od Jam Pedals, Waterfall, ten je moc pěkný, takový přirozený analogový chorus prostě. A k tomu jsem tady dal od Keely Limiting Amplifier, což je vlastně jakoby limiter, no je to prostě kompresor, ale je to víc studiový model. Ten tam mám právě, aby mi srovnal trošku ty rozdíly jako v těch úderech, aby to bylo víc prostě kompaktní. No, je to takový pomahač, ale kompresory jsou dobrý, fakt, na tyhle ty rozklady a takovýhle čistý věci je to trošku jako moc tam prostě nelítá ty hlasitosti. Máme tady další part, to jsou takový jenom kila, ale takový hezoučký, hele, takovýhle.
Jo, stejný zvuk. Tak já vám také zahraju. Máme tady další part, to je takový rozklad na závěr. Ten je takový celkem pro mě složitý, protože tam jsou výměny hrozně rychlý, akordový. Jo. A je to ještě s takovým jako ideální, když se to povede, s takovýma slidama, jo. Zpomalení na konci, no. A nejsem žádnej super kondici. Ale jedna z těch 50 verzí to určitě bude. No, hele, to já to nedávám nikdy na první take, takže já nahrávám pořád jako dokola v loopu a má tam třeba, nevím, 10 verzí a z nich vyberu buď tu nejlepší nebo nějaký jako nejlepší části, aby to prostě se to dalo poslouchat. Jo. Nebudeme si tady hrát na nějaký supermany. Tak, jdem na ty rockový party. No vypadá to, že já to odehraju se na to tele, no. Ale ono to je dobrý, protože on tam Luboš vlastně nahrává většinu těch věcí, nahrával na takovou tu pololubovou Gibson s humbuckerama, myslím, že 335, nebo jak se to jmenuje. Takže to vlastně má takový jako kulatější zvuky, tak to tele bude hezký protipol k tomu. A jenom v jednom partu hrál na Strata takový hodně cinkavý zvuky. On to nějak Lukáš míchá. Tak. A přichází na řadu rockový part. Nakonec jsem jenom nakouřil ten Voxyface. Pěkně tele a dal jsem tam ten limiter, aby to trošku jako, aby do toho jako zapasoval, jo, tak to. A pak tam mám phaser v jedné pasáži, ale to bude až za chvíli, jo. Jenom tak pustíme, abyste věděli. No, tady to je vlastně jenom tady ty pěkný, tady dvouhmaty. Pohodička. A přichází metalová pasáž. Je to taková metalová pasáž a po několika pokusech jsem tady vybral své PRS-ko Miru, jelikož na to mám výborný snímač Motor City, což je týpek z Detroitu, který vyráběl snímač pro Jerry Cantrella z Alice in Chains. A to je přesně ten snímač. Teda oni jsou oba vodní, jo. A tenhle ten je takový GGG. Takže teďka bude GGG. Doslova. Vytáhl jsem tady na to Mandarina Preamp, což je Rockerverb. Rockerverb se to myslím jmenuje. Tak to je takový dobrý zvuk na to. Krásný, našel jsem si tam nějakou Jirku bednu, nějaký Marshall s V30 má takovej fakt jako tight, hezky. Tak já vám ten metálek zahraju, jo? Taková ta pohodička to je. Přichází největší sranda. Takový jako prasárny, metalový prasárny. Co si na to nevemu, když tady mojí metalovou kramerku, že jo? S Foydrousem bychom mohli dělat takový divočárny. Tak jdeme na to.
bude chtít trošku víc experimentu a vybrat ty nejdivočejší kousky. Jelikož u toho natáčení to byl takový zmatek, tak ještě vám jenom ukážu, který efekty jsem vlastně použil při nahrávání finálně, protože se to trošku jako měnilo, jsem chvilku hledal. Takže v těch čistých partech tam byly chorusové zvuky, takže jsem použil tady od Jam Pedals Waterfall chorus analogový, moc hezký. A pak jsem použil, protože jsem používal prijem, který má hodně, má velký jako headroom, jo? Takže když do toho bouchne ten kytaře, tak hlasy to hodně vylítne a tak, jako, což je fajn, ale zároveň je někdy dobrý to jakoby trošku zkomprimovat, zlimitovat, aby to v té nahrávce jakoby drželo, což jsem udělal právě tady tím pedálem Limiting Amplifier GC2 od Roberta Keeleyho, což je vlastně jeho taková jako profi verze kompresoru. On má ještě tady jednu jako velikou, takový velký pedál. A tohle je taková jakoby menší verze. Je to víc jako studiový přístup, že tady má prostě jako threshold, to znamená od kdy vám to zabere, že když hrajete jemně, tak to nic nedělá, až v určitý hlasitosti to jakoby zarazí, aby to nemohlo dál ta hlasitost. Takže takový jakoby je tam nějaký dobrý čip a tak, takže ten mám rád, takže tím jsem to trošku jako smrsknul, aby to víc drželo pohromadě, ty notičky, jo. Pak tam byl takový rockovější party, taky jsem tam použil ten limiter i na ty zkreslenější zvuky, jenom byl lehčejší, že to víc jakoby drželo pohromadě. V takový hodně metalový pasáži jsem lehce jenom přikouřil tady tím pedálem, což je zase od Jam Pedals, Rattler, jo, Jam Pedals, což je jejich verze jako retu, známýho distortionu, a on má takový, že jakoby celkem řeže basy, jo, a já jsem potřeboval trošku ukrutit ty basy, aby to dělalo to džidž, jo. Takže ten jsem použil úplně jako s gainem na minimum, jenom vlastně takový jako equalizer. Mohl jsem použít samozřejmě i jiný pedál, jo, ale tak byl po ruce a fungoval, jo, takže to bylo fajn. A pak tam je taková pasáž, kde je phaser. A já už nějakou dobu používám tady ten malej phaser od MXR, což je taková jejich jako verze, kde jsou všechny jejich verze, všechny jejich phasery najednou. Phase 95 se to jmenuje. A má to právě možnost tady těma switchama přepínat charakteristiky z toho jejich skriptu, anebo 45, anebo 90. MXR phaser 90 nebo 45. A je to prostě analogový dobrý phaser, který mě jakoby se líbil. No, takže ten jsem tam použil. A to je z pedálu všechno. Ještě tam bude jedna pasáž, která bude mít hodně jakoby prostorových delayů a tak. A mně se většinou u toho nahrávání osvědčilo si přidávat reverby a delay až jakoby v postprodukci jako nějakým pluginem, abych vlastně to jakoby odhad, aby to bylo fakt přesně ono, jo? Že většinou, když to třeba dělám nějakým pedálem, tak to nahraju, pak zjistím, že je to málo třeba, jo? Nebo moc, a už tím nic neudělám, jo? Takže jelikož ty delaye a reverby nejsou závislí úplně na tom preampu, jo? Když to teda vyloženě nechci, tak vlastně je pro mě praktičtější to přidávat až potom, a když to nahraju, tak si to pak tam dám a udělám si přesně ten zvuk, jaký chci, a mám to víc pod kontrolou, takže tentokrát tady ty typy efektů dělám virtuálně, pluginama, no, žádnýma pedálama. Ještě vlastně drobnost, při nahrávání samozřejmě je potřeba neustále ladit kytaru, a teď jsem vyzkoušel, takhle, já normálně používám, léta používám tady Polytune od TC Electronic, což je skvělá ladička, je skvělá, jo, ale je tady ještě lepší, nebo respektive jako akurátnější, která vám ukazuje jako moc hezky a přesně ladění, což je Stroboclip od Petersna. Tak ta je, Petersen dělá prostě strašně kvalitní ladičky, jo, profesionální i jako velký rakový a tak, jakože podle toho se ladějí prostě, nevím, drahý věci, piano za miliony a tak. A tak prodávají klipovku takovouhle, není tak jako
praktická úplně jak ten TC. Ten je fakt takový, jako vemeš, ťapneš, jedeš. Tohle má takovou velkou ťapku, jako pak nějakou tady do ruku a tak, takže spíš jako do studia. A já trošku se jako, jak je tam nějaký ten procesor asi jakoby náročnější, tak se rychle vybíjí baterka, jo. To jsem celkem teda čuměl, protože mi to tam jako blikalo, že už se to blíží a pak zase, že ne, tak nevím, jo. Ale fakt doporučuju, protože tam krásně vidíte, ono se vám to stroboskopicky takhle pohybuje a vidíte přesně, že jste, no, je to mnohem citlivější jako ladění, tak, než s tím tisíčkem, takže... Při tom ladění těch kytar na nahrávku je to fajn. A já někdy dělám i to, že když je tam třeba nějaký pas, nějaký part, kde hraju jenom jako v nějaký jedné poloze, tak si vlastně třeba i naladím jenom tu polohu, aby to fakt jako ladilo. Že víme, že kytara je jako i velký kompromis trošku a někdy to tak jako není úplně třeba jako úplně ono. Tak když je to potřeba, tak ladím přímo třeba do té polohy, aby to fakt bylo jako hezký souzvuk. No, tak... Takže tady máme poslední part kytarovej a to je takovej jakoby motiv vlastně, který se tam objeví dvakrát. A potřeboval jsem na to kytaru s tremolem a jelikož mám většinu kytar s tremolem nefunkční, nebo tu jedno toho strata, jo, teďka, tak jsem tady vytáhl novýho Parkera, který má tremolo. Celkem to funguje pěkně, takže jsem to tady naladil. Použil jsem tady zase svoji hlavu Randall RM20 a je tam ten právě můj oblíbený preamp Super Drive od Tondy Salvy. Jelikož jsou to takový dlouhý flažolety, dlouhý tóny, tak jsem tam přidal kompresor od Roberta Keelyho a jelikož to trošku jako šumělo a tak, aby to nedělalo bordel v té nahrávce, tak jsem tam dal noise gate Cock Blocker, který taky vyráběl Tonda Salva pro jednoho youtubera, se nepamatuju. Prostě dobrý noise gate, jo. Používám samozřejmě virtuální boxy a tady na ten part, nebo já to tam mám v té sešně asi na třech kytarách, mám takový mix boxu právě od Own Hammer, impulzní odezvy. Je tam, tady mám takový mix 2x12 Vox combo s Blue Alnico Selationem a mixnutý právě s Bogner bednou 4x10, desítkový repráky. Oni jsou takový pěkně jako prolejzají, jsou takový zase jinak frekvenčně, tak uvidím, jestli to tam nechám, ale asi jo. V nějakém mixu, takže to je celkem to, taková jenom pro vás. Tak vám to teďka zahraju. No, tak. Takže je to takovýhle pěkný motiv a trošku přemýšlím, že bych ho ještě něčím jako podpořil, jako by zdabloval nějakým třeba synťákem nebo něco, takže ještě si vytáhnu keyboardy a budu hledat nějaký zajímavý zvuky, možná ještě ty nahrávky do takového pre-refrénu, před-refrénu, do druhé půlky sloky, taky nějaký kilíčka, aby to nebylo jenom gitarový, aby tam trošku ještě něco jiného zaznělo. Možná, uvidíme. No. Takže. Takže i takto, přátelé, může vypadat nahrávání elektrických kytar v nějakém domácím studiu. No, tak doufám, že jste si to užili. Třeba jste tam našli něco pro vás zajímavého. Je to prostě takový můj kytarový deníček, tak jsem si to i já rád zaznamenal a třeba se na to rád podívám za nějakou dobu, co jsem to tam vlastně vyváděl tehdy. Možná ještě natočím nějaký krátký video, jako kytarovou lekci, kde bych ukázal, jak ty jednotlivé party vlastně hraju. To bych asi dal do fanklubu na Hero Hero pro ty členy fanklubu, kteří podporují kytarovou zbrojnici svým členstvím. Tímto vás samozřejmě taky zvu. Můžete se přidat na Hero Hero kytarová zbrojnice, kde se občas objeví nějaký extra obsah a samozřejmě tím podporujete ten pořad, takže za to jsem moc rád a děkuju všem aktuálním členům i těm budoucím. Tak.
Dále samozřejmě můžete skočit do mýho e-shopu, kde si můžete třeba objednat nějaký tričko, komiks, prostě něco, co tam zrovna bude, tím uděláte radost sobě i mně. Facebooky, Instagramy, Kytarová zbrojnice, nová kapela Přátelé, kdo jste nezaznamenali moje minulý video, tak vás zvu, mám novou kapelu Reflections of Karma. Je to mezinárodní kapela a bude to hukot, přátelé, takže skočte na Facebook nebo na Instagram a sledujte, co to na vás chystáme. Takže děkuju za pozornost a vidíme se u nějakého dalšího videa. Tenhle rok bude celkem fičák, takže je na co se těšit. Tak, mějte se krásně a hurá, hurá, hurá.